No tak z naší strany to nebylo úplně nejpovedenější utkání. Nakonec jako samozřejmě se špatným výsledkem, ale celkově ta naše hra, i když ten terén nebyl jednoduchý, my jsme si s tím nedokázali poradit a furt nám to někde kodrcalo. No, přicházeli jsme snadno o balóny ve středu hřiště a i když nemůžu říct, že by soupeř měl nějakou vyloženější šanci, v podstatě ten se snažil tomu terénu přizpůsobit hru nakopávanýma balónama dopředu a soustředili se na to, aby pozbírali druhý balón, ale přesto už první poločas v podstatě jsme mohli jít do vedení, kdy měl Michal Škoda 100% šanci, no, bohužel jsme ji neproměnili, byly tam ještě nějaký takový náznaky, ale bez gólového efektu, no a v podstatě to byl takový remízový zápas, i když jsme samozřejmě do toho zápasu šli s tím, že ho chceme vyhrát, ale ten průběh, jo, tomu nasvědčoval, no bohužel po naší kriminální chybě se soupeř dostal do vedení a samozřejmě už to byla voda na mlejn, zatáhnul se, pro nás pochopitelně bylo složitější pak i vzhledem k tomu terénu na tom se snažit nějakou kombinací dostat do nějaké nebezpečné situace. No a v podstatě rozhodla o tom druhá branka střelená s Línem a nám už se pak závěru jenom podařilo to utkání skorigovat. No tak nehodnotí se mi to dobře, protože jsme chtěli vyhrát a příležitosti jsme k tomu měli a kdybych svoje šance proměnil, tak jsme vyhráli a bohužel jsem to podělal a ty šance nedal a tím pádem jsme prohráli. Jo, tak určitě jsem to měl vyřešit jinak. V obě ty situace... Určitě jsem to měl řešit jinak, ale bohužel jsem se špatně rozhodl a stálo nás to body. Ne, já si myslím, že jsme byli lepší, akorát, že prostě neproměnili jsme svoje šance. A kdyby jsme proměnili, tak si myslím, že tady vyhrajeme. No, tak hodně, jako, nebo plus, hodně, nevím, prostě samozřejmě se nám to nedaří, ale prostě my musíme se teďka připravit na Karvinou a ten zápas s Karvinou zvládnout za 3 body.